Ale prosím vás, kvůli tomu, že Hlína homosexuální hybrid... To jsem já, to jsem já. Zdravím vás, tady to je Šrapnel. Nacházíme se tady na Slavonicích 2017, vlastně ukázka, kde se bude jednat o zabrání našeho pohraničí, takže rok 1938. A vlastně budou se tady konat dvě ukázky, jedno klasické, jak to bylo, takže vlastně předání pohraničí vlastně do rukou německého Wehrmachtu. A druhá ukázka bude fiktivní vlastně boj, jak by mohl vypadat útok na československé řopíky. Takže na to se budeme těšit hodně. A jenom bych chtěl říci, že tato ukázka je super, ale super prostor, super všechno, ale je to taková těžká pačuánie. Se nás těšit a ještě bych vám chtěl poděkovat za vaši superovou podporu našeho kanálu TV Šrapnel, protože opravdu je vidět, že to prostě jede. Díky moc. A momentálně tady čekáme na kontrolu zbraní a potom se už budeme převlíct, protože vlastně to ukázka bude co by dub. Tady je ale přesun vlevo. Dva krátké, jeden dlouhý. Jeden dlouhý a jeden krátký je stáhnout se vpravo. Ty vole. Jeden krátký a jeden dlouhý je vlevo. Stáhnout se vlevo. Wow. Ty vás, pane, vy tady provádíte co? Já tady pískám. To jsme si všimli. Já tady pískám na lesy. Jsi to naučil, ty brďo? Právě se přesouváme na bojiště. Pane, prosím vás, máte na zádech ten jetpack. Pane, zastavte se. Proč? Protože můžu. A čemu to sloužilo? Prý, protože může, ale my si myslíme, že konspirační teorie je o tom, že v roce 1935 Němci vymysleli vlastně přenášecí zařízení. Dobře, omlouváme se, ze studia nám přišlo 1934 a toto zařízení, takzvaný Jacpak, tak vlastně přenáší daleko rychleji německé ozbrojené síly, takže vlastně opravdu nadčasová věc. Pane, prosím vás, jakou rychlostí mohou letět toto přenášedlo? Co máte na zádech? To nevím, ale chtěl bych poukázat na tento skvělý ohřívač myšlenek, který je nepromokavý. A uchováváš nápad vždycky jako v klidu. A jinak jako k čemu sloužila tato vymoženost? Je to ochrana před debilismem. Ochrana před debilismem. Já si myslím, že se to jmenuje normální helma, je to spíš proti jako... Ne, to je použil živá propaganda. Lživá propaganda. Živá propaganda. Takže by nám lhali? Takže co vlastně tady jdeme dělat? Nevíme. To je špatné. Jo, v tom příkopu, v tom rigolu. Oni se přesunou s kanonem, zase vystřelí 3 rány. Od vás budeme chtít to nejdůležitější. Udělat tam tu pořádnou pěknou masu. Umělecký dojet. Ano, přesně tak. Protyku. A musíš jako ještě mluvit jakože... Ještě jednou to řekni. řekni. Jako všechno pochopili. Puč mi to. Pak se posere při první výstřel. Daj ti do prdele. Pane, prý se v první ukázce nebude střílet, proč to nabít? Jak slyšíte, právě probíhá ukázka, ve který vám asi neukážu nic, protože to docela nuda. A jenom mi tam vlastně napochodujeme. Spíš bude lepší report vlastně z druhé ukázky, to mám tam na černé záměry si z GoPro a tak, takže... Ty vole! Už je to vlítlo Davidovi do hlavy. Do hlavy, jo? Do obliče. Kucí, poplach. Nebyl bakon! Nebyl!
Nepomachan. Velké vedro. Tak zdravíme, ukázka skončila, tady jsme si vzali jednoho z Čechoslováků, aby nám řekl, jak se mu tato ukázka líbila a co si o tom myslí. Tak povídejte. Hello. Teda toto je to vojenská ukázka. Ano, tato. Bola veľmi pekná, ale naši vojaci byli síce na druhej strane barikády, ale boli sme dobrí, opäť sme zvítězili. Aha, aha. A čekali jste takovýto výsledek nebo ne? No čekali jsme to 3-2, ale bylo to 4-0, takže to bylo velmi dobré. Bylo to velmi dobré, to je dobře. A těšíte se na další ročník? Jistě. Oni nás už nepozvú, protože oni tam chlastají a robí také samé nervy, takže my stejně neprijedeme, takže čo? Jo, tak tohle asi budeme muset vystřihnout, protože se snažíme tvářit slušně hrozně. Ale já nevím, co bychom se ještě tak mohli zeptat. Připravovali jste se hodně dlouho na takovýhle zápas? Byli jsme tvrdý soupeř? Já jsem se připravoval až 6 rokov. Já jsem byl v kamenolome, pak jsem byl na střelnici a pak jsem si koupil pušku, takže... A tak to máte všichni? Všetci, jo. Iba ten Bača, my jsme tu na Česku tu osvobodili, hej, poprvé jsme vyhnali my Němcov, po druhé Němci vyhnali nás, no poté přišel Bača a vyhnal nás všetkých, že? Aha. Dobře, tak děkuju moc za rozhovor, mějte se krásně, uvidíme se příště zase skrz lední mušky. Auf Wiedersehen. Ну, у вас тоже получается хорошо. Když budeš si jistá, že to může vystřelit, tak tady jste zájem na to nedělat si na to. No. Nahoru a k sobě. Tak, co točí? Jo. Tak a ještě bych se chtěl tady zeptat náhodného kolem jdoucího na to, jak si tuto ukázku užili, jak tožto diváci, tak prosím vás. Jo, bylo to dobrý, fakt se mi to líbilo. Jako první část tam bych vytkla, že jsme neviděli při modní přehlídce na všechny modely. Jako dámě to lehce zklamalo. Ale ty, co jsme viděli, to bylo dobrý. A tady střílení taky fakt. Spokojenost. No, spokojenost. A vy, prosím vás? Taky velká spokojenost. Takovou akci jsem ještě nezažil, takže o to jsem byl jako překvapenější, co od toho čekat a perfektní. Jo, perfektní, to jsme rádi. Ale prosím vás, kvůli tomu, že je hlína homosexuální hybrid, To jsem já. budeme muset pustit jednu fotku, jo. Takže si vemte, prosím vás, zase spolu helmy a pojďte nám se udělat ty šaškány. Náš dobrý kamarád je troubal. Tak zase všechno už skončilo, balíme tady a pojedeme domů. Jenom bych chtěl říct, že večer jsme tady protančili škrpály. Jednu bílou orchidej
to super a těším se zase na další ročník, jak se mějte krásně a uvidíme se zase u další reportáže.